Čau, zítra budu další videa, dneska tady máme velmi speciální video, dneska se podíváme na hru s názvem Vigor, což je nová hra od studia Bohemia Interactive. Jestli vůbec nevíte, kdo je Bohemia Interactive, tak jsou to tvůrci her například Arma 2, DayZ Standalone a nebo třeba Arma 3, takže tohle je nový projekt od nich, který je zatím dostupný pouze na Xboxu, nevím jestli bude na PCčku, ale teď je pouze na Xbox a strašně moc chci poděkovat klukům a holkám z Bohemia Interactive, protože mi poslali hrozně moc klíčů, abych je vám mohl rozdat do uzavřený vlastně týhletý části hry, že si to můžete zahrát. Těch klíčů mám mega moc, takže různě tady ve videu se budou třeba objevovat. Dáme jich tady ve videu 5 a další si rozdáme na streamu, který bude dneska od 6 večer na mém Twitchi twitch.tv a na 599, kde si rozdáme další klíče tady na hru Vigor pro Xbox One. Takže jestli máte Xbox One, tak vám tady vyjede někde teď konc klíč a můžete si to aktivovat na Xboxu. Je to přístup do 25. července. Je to klíč, který můžete aktivovat pouze do 25. července a do 25. července si zahrát. Takže si to aktivujte, dole v popisu máte instrukce, jak si to aktivovat a jak si hru stáhnout. Takže si to když tak pročtěte tam dole. Já nebudu nějak zdržovat, ještě poslední informaci, čekněte G2A pro různý zajímavý slevičky na velké hry, malé hry a všechno ostatní. My se teda jdem podívat do hry, takhle to začalo, teď si teda můžeme vytvořit svoji postavu. A koho si asi dám? Hele, mně se líbí ten první asi nejvíc. Tenhle je takový jako, že bude bet. Ten vypadá jako, tyve, ten herec, jak hrál v Kurýrovi. Tady ten vypadá jako rusák. Mně se líbí tenhle, mně se líbí nejvíc tenhle, takže já si zvolím tohle. Do you want to become this Outlander? Přesně tak, chci být tenhle ten Outlander. Ta hra je vlastně něco jako Escape from Tarkov, dá se říct. Tyve, graficky vypadá hodně pěkně, ale kámo? OK, já jsem z tohle neviděl žádný gameplay, takže nebo jakoby viděl jsem chviličku jenom. A slyšel jsem vlastně rozhovor ve Vortexu, takže to je tak jediný, co o té hře vím, takže o tom nevím úplně moc. Takže tohle jsme my a my teda jdeme si zahrát hru Vic. Tak teď jsem se třeba zabil o oheň, kámo. Takže tady máme tutoriál, jak si to ze začátku zahrát, nebo prostě to základní ovládání. Takže já jsem hodně zvědavej. Ta hra bude v roce 2019, bude prej free to play. Takže pozor. Když to podržím, tak si lehnu, OK. Tak jo. A my jsme venku. Kam? Kde je to letadlo? A! Drop. To letadlo hodilo drop, ale nevidím to letadlo. Tak ten drop třeba nejvíc potřebuje. Tady něco v tom lutě. Není tady nic. Já nevím, jestli vůbec můžu takhle lutit. Hunter kenguru. Export, import. Nejdem si pro ten drop. Šipkou nahoru je mapa, takže tohle je mapa. Vím, že tohle jsou, myslím, že nějaký extraction pointy, co jsem viděl z toho gameplay. Asi. Já si jsem jistý, zjistíme to všechno. Neberte mě za slovo. Hraju to poprvé. Teď jsem to zapnul, teď jsem to stahnul. Hraju to fakt mega poprvé. Vůbec nevím, co mě čeká, co tady bude. Ale jsem docela zvědavý, protože už od oznámení se na tu hru docela těším. Když zmačknu páčku, běhám, pohoda. Tak tady máme dropík, kámo. Loot. Co tam je? Box of values. Chci všechno. Máme krabičku. Ten svět je pěkný. Jede to na Unreal Engine 4 a hraju to na Xbox One X, takže ta hra myslím, že na Xbox One X vypadá líp než na klasickém Xboxu jako většina her. Ale neukazuje mi to, kam mám jít? Což se mi třeba vůbec nelíbí. Ah! Jo, už vím, jak se mění kamera. Dobrý, tahle se mi líbí asi nejvíc. Takhle ze zadu. Tak se podíváme, jestli tady třeba není nějaký lootek. Ale je tady nějaká krabice. Můžu jít? No? Ne. Tady tu můžu. Xko. Plus. Prs. Prs. Xko. Dobrý. Našel jsem 10 hřebíků. To jsem teda z toho velmi odvázan. Hele, tady máme další. Aha, já na to musím, jo dobrý, už to chápu, já jsem idiot jenom. Tak jo, takhle můžu mířit. Samozřejmě můžu i nějak podle mě přepnout do first personu. Water slows down your movement. To dává smysl, zkusíme to. Chodím mega pomalu, kámo, ve vodě, ale třeba úplně strašně. A ten svět vypadá, že je jako poměrně v pohodě velký. Zatím to vypadá hodně detailně. Hele, tady dáme další krabici. Nějaké helis. Tak, máme helis. Pandáže, to si rovnou použiju, protože a tímhle se healnu. Dobře, mám málo životů vpravo dole, jak to můžete vidět. Ha, víš co? Tady je další kód, kámo. Můžu šplhat rychlejš? Vypadá nejhůř. Tak, co je tady v té krabici? To je divný tohle. Našel jsem součástky do všeho. Kámo, já z toho nechci spadnout. Ale tak asi jo.
Nevím, jak jsem na to měl znova vlézt, nic mi to neukázalo. Počkej, já mám možná jít k tomu, já mám jít k tomu extraction pointu, že jo? Můžu to vylézt tak. Jo, jsem tady. Jak jsem třeba přímo došel k tomu bez pomocí mapy? OK, Outlander, here are some useful tapes. You need to go and scavenge for valuable items. Use the world map to enter an encounter, but be wary of other Outlanders. Je to prakticky něco v tomhle smyslu jako třeba Escape from Tarkov, že prostě ty se spouneš do nějakého světa, hledáš nějaký resursy za takovýhle věci, ale jak umřeš, tak přijdeš o všechno. Můžeš kdykoliv odejít k tomu extraction pointu, a to je tak všechno, co vím. Leaving area in 5 seconds, něco jako hunt třeba. Dá se říct, že to bude něco jako hunt. Což je dobrý přirovnání, víc než Escape from Tarkov, možná Hunt. I když nevím, možná jsou to taky dvě stejné hry, no. Jenom jiný prostředí. A tohle se mi líbí, je to, myslím, že to je ve Švédsku nebo v Norsku. Teď si, myslím, že Norsko. Co jsem poslouchal ten rozhovor, tak myslím, že tam padlo slovo o Norsku. Že by to mělo být z Norska, kámo. Jako někde jsem se objevil. Jo, teď jsem asi na svojí základně, to vypadá. Já nevím, jestli říkám pravdu. Ale vypadá to, že jo, protože jsem někde v homeu, je to jiná mapa. Co tady všechno můžeme dělat? Tady je mapka. X. Se můžeme jít teda. Jo, ono je tady víc map, kámo, tak to je docela dobrý. Já nechci zimní. Tahle se mi líbí. Mně se líbí tahle, ale na té nemůžu hrát. Ty tam nejsou zatím. Tady jsou tady dvě. Můžu se nějak podívat na tu bednu, co jsem našel? Repaint, hovno. Coming soon, tak to je dobrý. Dekonstruovat zbraň. Tohle chci, kámo. Equip, yes. Prosím, mám nějaký náboje na to? Počkej, tímhle, yes. Nemám, ale mám náboje do pistolky, no. Jak jich nám? Co je ve sklepě? Držím tady nějaký rukojmí, aha. Tak nic. To mě zajímá, co tady půjde potom dělat, jestli jakoby... Co je tohle? Teda, kámo. Will generate 8 materials per hour. Teď jsem něco postavil, woodlock. Tak. Udělal jsem jednu věc a nevím, co to udělal. Tohle mi zase hodně připomíná State of Decay. V tomhle, to se mi líbí, to je docela dobrý. Podle mě tady to pak budeme fakt jako moc rozestavit nějak. Tam nějaký, hele, jdem na nějakou tu mapu, jdem zkusit něco scavengenout. Jdem to, počkej, co je nahoře, ještě? Já chci odevřít tu bednu, co jsem našel. Kámo, v oblečky. Yes, to jsem já na 100%, to se jdu, ani dál se koukat nebudu. Pozor, tady je ještě gestures a spreje, můžeme. Tady nahoře už to vidím. Jo, OK. Wooden crate mám, hele. Open. Dostal jsem blueprint na nůž, 100 metal partů a 1000 materiálů. Nevím, jestli to je dobrý. Tady bude store. Ajajaj, doufám, že to nebudou mikrotransakce. Jo, ono to má, teď to má být free to play. Jsem idiot, takže to je jasný, to bude mít mikrotransakce. S tím jakoby se počítá, když je to free to play hra. Tady jsou ty bedny. No, on to je všechno rozeskládaný. Jo, dobrý, chápu to. Chápu to, jak pa... No nic, jdem se vrhnout teda... na nějakou mapku. Ale tohle běží, tak jdem sem. 8 hráčů je na jedné mapě, takže to je něco jako hunt. Můžu vyskákat nahoru? Tady byl nějaký easter egg, kámo. Nemůžu, škoda. To jsem teda zklamaný, já jsem chtěl nahoru. Tam by mohl být nějaký pěkný easter egg, kámo. Viděl jsem pár lidí, že to streamovalo, takže... To si dáme na streamu, jak jsem říkal dneska, rozdáme si další klíče. A berte v potaz, že ty klíče jsou pouze na Xbox. Speaking of klíče, tady je další klíč, kámo. Ale strašně moc děkuju Bohemia Interactive, že mi poslali tolik game preview klíčů, to je prostě super. Jsem fakt nečekal. Hele, tamhle je další věc. Co to je? Najde mi to někoho? Ještě dva hráče potřebuji. Kámo. To je nejvíc nahlas. To je nejvíc nahlas. No ale já nemám náboje, že jo? Já nevím, kolik mám nábojů. Už mi to loaduje. Look for resources and other useful loot. A valuable airdrop is scheduled to land in the area. Find it once it lands and try to escape with its content if you dare. Choose your fights well. If you die, you will lose your equipment. Radiation cloud is forecast to sweep the area. To je dobrý. Takže ty si prostě v té lokaci si na nějaký čas a po nějaké chvíli je prostě radiační mrak a ty musíš zdrhnout, jinak tě prostě sejme. To se mi líbí, to je dobrý. To je takový jakoby ending bez toho, aby to třeba odpočítávalo, pak ti to prostě odpojilo a čus, umřel si. Je lepší, že to udělají takhle, že jakoby umřeš prostě, když nezdrhneš v určitý čas, to je dobrý. A jsou tam airdropy, no to jsem viděl, myslím, že se ukáže takový kolečko na mapě a tam někam spadne prostě airdrop a ty ho musíš tam najít jakoby. A po cestě zkusíme něco lootnout. Máme pistolečku, snad nás nikdo nebude takhle jakoby
obtěžovat. A my si tady lutem nějaký věci a zdrhnem, ať máme toho hodně. Tady je krabička hned. Jak pán, co jsem našel? Něco? Dobře. Další krabička, náboje, to potřebuju, protože jich potřebuju co nejvíc. Rádio! Můžu si něco dělat? Nemůžu. Tady nevypadá, že by tady něco bylo. A? Mňau. Já si to furt pletu s tím, že to je prostě DayZ-ko. Ale to není DayZ-ko, že? Máme tady další krabičku. Kámo! Tak cože? Říkaj mi třeba pán AKčka, jako. Co? No, jakoby nemám do ní náboje, ale to je jedno, mám AKčka. Já úplně nechci nikoho potkat, protože za prvý mám to strašně nahlas, takže se leknu jak prase. Mám to úplně mega nahlas. A za druhý, já jsem mega špatný. Takže umřu. Ale jako graficky se mi to líbí, je to fakt pěkný. Není to vůbec špatný, vypadá to fakt dobře a na tom Xboxu vypadá, že to možná jde na vyšším rozlišení než je Full HD. Podle toho jenom co jakoby vidím. Ale je možný, že ne, možná se pletu. Ale vypadá to fakt krásně ostře. Nic hnusného, je to docela dobrý. Není tamhle nikdo, že ne? Zamlčím se přeplu to first person, tyjo. To bych úplně cenil, jako. A takhle, už vím, dobrý. Takže já jakoby držím trigger na míření a zmačknu pravou páčku. A přepnu se do toho, OK. Nejce, já jdu hledat další útíky. A pomalu se blížíme. Jakoby ten jiný exit mám blíž, ale podle mě jsem nenašel nic. Tady kdybych šel nahoru, tak se dostanu k tomu exitu, ale já chci dál. Já chci najít víc lootu. Já půjdu pěkně po cestičce, ať se jakoby úplně nestratím. Sněhulák! Dobrý. Sněhulák. Jdu dovnitř. Tyba nekempíš tady, co? Jaký zmrde. Dobře. A? Já můžu lutit. Pilulky. Jsem našel. Kámo, co všechno můžu lutit? Mě docela zajímá. I tohle. Takže jakoby všechny skříně asi. Vypadá. Já chci náboje do AKčka třeba nahned, ale. Já to tu všechno projdu. Protože tady toho může být hodně. Máme další věci, které nemůžu sebrat. Hostel, tyhle ty bedny nejdou lutit. Tady. Ale to jsem nechtěl. O, náboje do něčeho. Kámo, mám nejvíc nábojů v téhle zbrani, takže si ji vemu. V téhle mám nejvíc nábojů. Pořád, já si to musím slumit. Tohle máme pročekovaný. Teď mám konečně pořádnou zbraň, mám Thompson jak pán. Nebo to není Thompson. To, co dělám, to není Thompson, ne? Nebo je? Já nevím. Prostě je to kulák. Máme rotačák, kámo. Jak páni. To furt nevěřím tomu, že tuhle hru hraju. Jakoby nedávno ji oznámili, ukázali první trailer a cože? Já už hraju. To je třeba top. Skvělý. Ty věc snad nikdo není, kámo. Neslyšel jsem ani jeden výstřel. Já nevím, jestli mám jít do toho baráčku už. Já tam jdu, kámo. Jsi po mě někdo vystřelí. Ti říkám, že už to nikdy nezapnu, že se poseru. Jseš tady? Doma? Někdo? Kuchyň proskouvat nemůžu, už jsem zjistil. Je tady něco? Tady něco bylo? Náboje! Lekarna. Nepryč. Tak jdem si jenom k tomu exitu. To je nějaká cedule? Musím se podívat, jestli tam něco na ní zajímavého napsaného, nebo tam vůbec nic není. Cedulko! Nic, tak nic. Drop! Tyve, ten je daleko. Škoda, že není vidět to letadlo, no, zatím. A tamhle vypadl drop. Já na něj asi sedu. Teď všichni půjdou pro drop, takže bych tady měl být v chillu. Tady jsou zvířata? Kámo, tak teď jsem třeba mega posadl. Já jsem slyšel, jak za mnou někdo šel. Teď jsem třeba mega posadl. Já to sedu. Jdu lutnout ten největší barák tady. Vypadá mega dobře tady. Se mi líbí grafik. Počkej, nebyl tam týpek? Asi dobrý. Pílulečky, jak pán. Kuchyni nemůžu lutit, mám pocit. Škoda. Kámo. Tak třeba tohle je naše celé. Když jakoby... Nic tu není. Já jsem zde větší, WTF, to je nic nevím. Já mám strach, ale... Tak tohle třeba potřebuji. Já jsem třeba úplně v prdeli ještě od toho, kam mám jít. Já myslel, že už jsem u ní.
Jo, tak to nic. No já jsem neviděl tu červenou prostě, protože ta moje ikonka je označená červeně a já prostě blbě vidím červenou, takže bych cenil nějaký color blind mod. Bych velmi ocenil. No nic, já si myslím, že loot máme docela v pohodě. Takže já to zkusím. Přijde mi, že jak běhám, tak se ten obraz jako cuká hrozně divně. Nevím, čím to je, ale hrozně divně se cuká. Doufám, že tady nejsou minový pole, ty vole, jestli jo, tak to se totálně posedu. No nic, já to rychle oběhnu. Fuck off. Jsou tu vlci nebo ne? Mě to docela zajímá. Já to nechci zjistit, ale na jednu stranu to chci zjistit. Tady odsaď jsem slyšel zmrda. Nevidím. Kámo, jestli tu jsou vlci. To vážně. To vím, že se nikdy leknu, když na mě vyběhne vlk. To vím prostě, že se leknu. Hele, už tam jsem. Žádná akce nebyla, ale to mi vůbec nevadí. Myslím si, že akce bude na streamu, kámo. Nice, nice. Zdrhli jsme s lutíkem jak páni. Vůbec to není špatný. Nikoho jsem nezabil, to mi je jedno, ale našel jsem dost věcí. Našel jsem dost věcí, kámo. O nic jsem nepřišel, jsem spokojený. Máme dost věcí. Já jsem takový, jako že si to v chillu dám, radši než abych byl akční, umřel, přišel o všechno, tak si to radši takhle zahraju. V chillu máme AKčko, Tomsíka, pistolku, nábojičky, myslím, že nožík jsem tam našel. Cože? Čekuj to, kolik toho mám. To všechno odnesu, kámo. Stash, loadout. Jo, můžu si to tady schovat. Dobrý. Tohle si dám pryč, AKčko. Do AKčka mám 30 nábojů dokonce. Jo, tyhle všechny věci mám už. Všech, co chci sem vyhodit. Ať máme co nejvíc místa. Tak. Nevím, proč tyhle náboje nejdou vyhodit. To úplně netuším. Ale tady jsem viděl další věc. Tady je s tím homem, si něco můžeme dělat. Potřebuju 20 nails a 20 wires. Mám 5 wires. A potřebuji ještě 20 nails. A můžu si... Hele, počkej, tady ještě... Customize a resources. Já si můžu vycraftit naily dokonce. Jo, to je deconstruct, aha. No já si myslím, že docela dobrý. Jakože nikoho jsem nezabil, nikoho jsem nepotkal. Takže jestli chcete asi vidět nějakou akci, tak doražte na stream. Tady je další kód, kámo. Nevím, kolik jsem jich dal, zbytek dáme na streamu. Ale jestli chcete vidět teda víc ze hry Vigor, doražte dneska na stream, který bude asi okolo 6. A podíváme se na to víc. Myslím si, že tam už si i zastřílíme, tady jsme nikoho nepotkali. Protože jsem to jakoby rychle radši v klídku proběh zdrhnul a byl jsem v chillu. A našel jsem si pár lutíků, takže my se na to podíváme, až to budu streamovat, což bude dneska od 6 na Twitchi. Takže doraž, máš dole v popisu odkaz, máte tam i ty instrukce na aktivaci těch klíčů, jestli jste je našli, jestli jste je sebrali a aktivovali, tak dole máte návod, jak je aktivovat, už jsem to říkal na začátku. Takže ještě jednou děkuju klukům a holkám z Bohemia Interactive za to, že jste mi dali přístup do téhle hry, abych to mohl začít, jsem velmi rád. A těším se, až to zastreamu, až to zase zahraju, až se to dostane dál, budu to sledovat, protože mě to docela baví. A líbí se mi to prostě, mám rád tenhle ten styl hry. Mám to prostě rád a baví mě to. Takže já se takhle s váma rozloučím, pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdíl tohle video, my se uvidíme u dalšího videa, co bude co nejdřív a doražte na stream, který bude od 6 hodin dneska, kámo. Takže dobrou noc, čágo, ahoj.